Ahoj pařmeni. A pařmenky. Vítejte u dalšího dílu DevGame TV. Dnes se mnou se Skizem i Smihulem dohromady. Společně, divíte se? Já teda ne. Já jo. Dnes se podíváme na nějaký ty ankety a spoustu nových zajímavých her. No a taky se podíváme na nějaký retro okýnko, takže teďka už se pustíme na první věc. Začínáme teď. Dnes se podíváme na ostrovní rubačku od Ubisoftu Far Cry 3. Zhodnotíme, jak se vyvedl nový díl Mass Effectu. Podhalíme další novinky ohledně Dead Showdown a také nezapomeneme představit si nový Sniper Elite. Na letošní E3 konferenci se vývojáři z Ubisoftu pochlubili svým gameplay trailerem, který zčásti ukázal, jak bude nový Far Cry 3 vypadat. Hra se bude opět odehrávat na tropickém ostrově někde uprostřed Pacifiku. Nepůjde tu o boj z nepřátelných frakcí nebo o zabíjení uchonů a mutantů, ale o šílené chování lidí. Co se týče grafiky, tak nemůžeme čekat až takový skok jako u prvního dílu, ale samotná hra už v pre-alpha verzi vypadá prostě dobře. Nastává tu jedna otázka. Dokáží se tvůrci poučit z chyb prvního a druhého dílu? To zatím nevíme, ale ještě je pořád dost času. EA odhalilo nový trailer pro Medal of Honor Warfighter, který si celý můžete přehrát na našich stránkách. Skyrim přichází dalším patchem, ten opravuje hned několik chyb, které se týkají především grafiky. Diablo 3 má oficiální datum vydání a to je stanovené na 15. května. Tak konečně jsme se po těch letech dočkali. Tak jaký je tvůj názor na akta? Tak myslím si, že v něčem pravdu mají, v něčem ne. Hlavně je blbost zavřít celý internet a všechno poškodit. Teď se podíváme na jednu z prvních her, která dokázala, že odvětví PC hráčů ještě není zdaleka tak mrtvý, jak si myslíme. Já bych teda řekl, takhle ta hra mě vůbec jako nezajímala, ale jakmile jsem viděl tu recenzi, tak jsem si řekl, wow, to si prostě musím zahrát, takže... Tohle hra totiž dokázala během prvního dne prodeje vydělat na celou svoji konverzi na PC platformu, takže to už něco dokazuje. Podíváme se na to hned teď. Tato už skoro kultovní klasika se dočkala plnohodnotné konverze na PC platformu a v následující recenzi se podíváme na to, jestli to stálo za to. Hned od začátku hry vás získává skvělá atmosféra a ještě hezčí grafické zpracování, které oproti Xboxu bylo značně posunuto vpřed. Vylepšené textury, osvětlení a vyhlazování, s tímto vším si tvůrci vyhráli a za to si od nás vysluhují pochvalu. Jako jedni z mála dokázali vytvořit perfektní PC port z původní konzolové verze. Pojďme se ale věnovat hře jako takové a nejen konverzi. V příběhu se dostáváte do kůže spisovatele Alana Wakea a společně s manželkou jedete na dovolenou do hor do zapadlé vesničky jménem Bright Falls. Když jdete vyzvednout klíče od chaty, začnou se dít zvláštní věci. Nejenom, že dostanete klíče od někoho zcela jiného, než jste měl, ale také dostanete úplně jinou chatu, kde se hned první noc ztratí vaše žena. V tuto chvíli začíná to pravé, děsivé a skvělé. Kolotoč událostí, ve kterém se začínáte ztrácet i na časové linii, vás provede zbytkem hry dokonale a vy si hru užijete jako skvělý seriál. A i na začátcích kapitol na vás čeká rekapitulace s tradičním Previously on Alan Wake. Hra vám nenabízí zas moc velkou volnost a příběh je striktně lineární. Občas si můžete zaběhnout trochu z cesty, ale v zápětí si rychle uvědomíte, že tudy teda rozhodně cesta nevede. Obrovské množství nepřátel valící se na vás není až tak příjemná vidina. Navíc budete muset šetřit municí. Ono logicky, uprostřed lesa v noci se těžko nějaká schání, že? A i baterie do vaší svítilny, pomocí níž oslabujete nepřátelé, se schání velice těžko. Ta se ale oproti zbrani aspoň sama dobíjí. Světlo je jedním z nejdůležitějších prvků hry, staví na tom jak grafika, tak i vaše zdraví. Pod rozsvícenou lampou se totiž krásně uzdravujete. Tím ale nejdůležitějším je příběh. Ten se chlapcům v Remedy opravdu povedl. Na nějaké knižní zpracování nebo dokonce film by asi nestačil. Občas se stává trochu stereotypní, nicméně v herním průmyslu jde o skvělý nadprůměr.
Celkově hře nemám ani co vytknout, ale stále zde je prostor na nějaké zlepšení a nechme se překvapit, zda tvůrci připraví i další pokračování. Od nás si tedy odnáší verdikt 92%. Ghost Recon je další z mnoha stříleček, ve které budete vlastnit futuristické technologie, jako je například neviditelný oblek nebo nejrůznější zbraně, které se budou moci také upgradeovat. Před každou misí si budete muset důkladně rozmyslet, co si navolíte do svého inventáře, protože můžete narazit až na 20 milionů rozdílných konfigurací zbraní. Z těchto informací usuzujeme, že se nebude jednat o přímočarou akci ve stylu Call of Duty, ale setkáme se i s nějakou taktikou. V nejrůznějších trailerech je vidět celkem slušná grafika, která je vyladěna až do nejmenších detailů. Ghost Recon Future Soldier vyjde 25. května a to pro PC, PlayStation 3 a Xbox 360. If you got a kill, do it quiet. Jaký je tvůj názor na Akta? Myslím, že je to dobrý, no. Mělo by se to dělat pravděpodobně. Teďka už vám přineseme druhou recenzi v tomto díle. Tato hra se jmenuje Syndicate a... A abych pravdu řekl, tak tahle hra zase pro změnu vůbec nelákala mě. Ale recenzi jsem ještě neviděl, takže se nechám překvapit. Nechápu, co se ti na tom nelíbí. Jako spoustu lidem se tam ta hra nelíbí. Mně se líbí, je to úplně něco novýho, je to něco jako Crysis, když přišel jako se svojí hrou. Dobře, ale Crysis byla pecka. Tam se taky pecka. Máš tady spoustu možností. Hele, koukneme se na tu recenzi a pak můžeme se... Dobře, tak se jdem na to kouknout. Jdem. Když jsem poprvé slyšel, že se bude dělat remake hry Syndicate, trochu jsem se zděsil a čekal jsem, že se bude jednat o podobnou slátaninu jako Deus Ex. Ovšem, jak se začaly objevovat různé trailery, které byly mimochodem podkresleny dubstepovou melodií od Skrillexe, začal jsem se na tuto střílečku celkem i těšit. Hra se odehrává v nedaleké budoucnosti, která není až zas tak růžová. Celý svět ovládají nadnárodní korporace a všichni jsou očipováni. No a vyhrajete za postavu, která se snaží všechno napravit. Pomocí svého zabudovaného implantátu můžete dělat nejrůznější věci, od sebevraždy nepřátel přes jejich přetáhnutí na svoji stranu až po hackování nejrůznějších počítačů. Pro každou vaši schopnost je připraven krátký tutoriál, bohužel je až moc jednoduchý a hru spíše zdržuje. Chybí tu totiž možnost jeho přeskočení. Na první pohled je používání čipu docela zajímavé, ovšem po neustálém používání vás to malinko omrzí. Průchod hrou je dost lineární. Skoro na každém kroku se nachází nějaké dveře, kterými by se dalo projít. Bohužel všechny jsou zamčené a vám nezbývá nic jiného, než jako ovce procházet koridorem. A aby toho nebylo málo, tak každou chvíli je hra přerušena nějakou dějovou ukázkou, která je otravně dlouhá a bohužel se nedá přeskočit. A v tu chvíli vám zbývá pouze koukat a doufat, že už to brzo skončí, abyste se mohli vrátit k nabitému ději. Z této recenze to vypadá, jako by se jednalo spíše o špatnou hru. Spíš záleží na tom, co od hry očekáváte. Co se týče módu kooperace, tak ten nepřinesl bohužel žádné novinky. Kdybychom se nyní měli podívat na technickou stránku hry, tak bychom měli určitě zmínit grafiku. Ta je vcelku vydařená, i když to zase není nic tak světoborného. Pokud bychom měli hru shrnout, tak remake v podobě Syndicate až zas tak nevyvedl. Ale jestli se najdou i hráči, které tato hra kouzlila. Sportovní série SSX se po dlouhé době vrací na hlavní platformy a EA zařídilo, aby to bylo ve velkém stylu. Hlavní náplní je opět především arkádová jízda na snowboardu. Příběh tu zastává drobnější roli, avšak drží hru pohromadě. Závodění ve velkém stylu a hromadou triků je tím hlavním tahákem a před lidmi v EA se musíme tentokrát poklonit. Zvládli to totiž na výbornou. Celou hru podkresluje skvěle vybraný soundtrack, který kombinuje více druhů žánrů.
a to od tvrdého roku až k jemnému popu. Zajímavou novinkou je sociální systém RiderNet. Ten zaznamenává všechny hráče SSX do jednoho žebříčku, kde zapisuje celkové časy. Obrovské množství zábavy na několik hodin, skvěle zpracovaná grafika a akční styl, to vše a více závodní akce SSX. A už do příštího dílu se pro vás chystá obsáhlá recenze s důkladným rozebráním. Dota od Valve nejspíš přijde s možností vytváření vlastních předmětů, které pak budou k prodeji ve hře. Crytek chystá na příští měsíc velké odhalení nového titulu, který směřuje na PC, Xbox 360 a PS3. S velkou pravděpodobností se bude jednat o zcela nový titul a sami tvůrci tvrdí, že jde o fantastický velkolepý projekt, jaký ve svém studiu ještě nikdy nedělali. Codemaster ohlásil nový ročník závodní hry F1. Nové F1čky vyjdou na všechny hlavní platformy. Jaký je tvůj názor na akta? No já si myslím, že je to opravdu hrozný a bude to omezování lidských práv a svobody prostě lidský. Není to dobrý vůbec. Tak teď se ovšem musíme oba shodnout, že tahle hra je pecká. Mass Effect 3 přijde v další recenzi, takže co bys k němu ještě řekl? Já s tebou naprosto souhlasím, Mass Effect je velká pecka. Tuto hru jsme hráli už několikrát na... Co to bylo? EA prezentace. Sasazu. Pak jsme taky hráli na Pragofestu, hráli jsme demíčko a bylo to bombový prostě. Nemůžu říct, dobrý. Bylo to prostě bombový. No, tak podíváme. Takže se na to koukneme. Mass Effect 3 získává 100% a je to bez diskuze nejlepší hra roku. No samozřejmě, že ne, tak jednoduchý to mít nebude. A začněme rovnou od podlahy, zas takový zázrak to není. Po technické stránce je to to samé co dvojka. Grafika, herní mechanismy a celkové pojetí. Ne, že by to snad bylo špatně, ale od studia jako je BioWare bych možná čekal více. Po příběhové stránce je to však opět nadupaná hra se vším, co k tomu patří. Hlavní dějová linie vám zabere něco kolem 20 až 25 hodin a se všemi vedlejšími misemi to bude dokonce 40 hodin. Tvůrci se však překonali, co se týče dialogů a celkového scénáře. Všechno je velice detailní a uvěřitelné. Obrovské množství dílových zvratů a nečekaných událostí zde jen překypuje a nejednou se budete muset rozhodnout v situaci, do které vás snad nezasadila žádná jiná hra. Hra vám dokonce nabídne i na začátku vybrat si styl hraní, a to buď klasickou střílečku, kdy vás děj šoupne hned do bitvy a nemáte téměř žádné možnosti ovlivnit cutscény. Dále máte možnost příběhového módu. Ten vás bude neustále zasypávat hromadou rozhodování a pokud jste klasičtí zastánci kombinace obojího, tak je tu RPG styl. Celkově třetí díl dokonale kombinuje styl z prvního dílu a spoustu akce z druhého. Ve hře se setkáte se spoustou starých známých, ale i s novými tvářemi. Zachováno bylo také těžení surovin a bylo i zajímavě vylepšeno. Jakmile dorazíte do nějaké sluneční soustavy, můžete i hned proskenovat celou oblast a zjistit, jaké zajímavé suroviny zde nalezneme. Nicméně tento skener zároveň upozorní Reapery na vaši polohu. Skvělou novinkou je multiplayer, který spousta hráčů sice před vydáním odsuzovalo, ale nyní jsou v celku spokojeni a i nám se líbí, ale na ten se zaměříme snad někdy jindy. Nyní už ale k celkovému hodnocení. Graficky je Mass Effect celku hezky zpracovaný, ale žádný zázrak to není. Hratelnost je úžasná, stejně tak s nadprůměrnou herní dobou. Zvuk je také dokonalý, a to díky dubbingu, který je v této oblasti her bezkonkurenční. Náročnost samotné hry i hardwareově je na tom dobře a příběh tam ani není potřeba mluvit. Jediné, co nám tu chybí, je trochu více inovací, takže celkem je to za 90%. Rychlost, styl a destrukce. Tyto tři slova stručně charakterizují hlavní rysy hry. Dirt Showdown je jakýsi mezidíl mezi Dirt 3 a Dirt 4, nebo jednoduše stand-alone datadisk. Nový Dirt se chlubí propracovanou grafikou, pokročilým destrukčním modelem, díky kterému budou devoniční závody působit realisticky a vy budete mít radost z každé bouračky. Hra se ponese v duchu arkády, ale těšit se můžete také na multiplayer nebo split screen mod. Dirt Showdown by se dal přirovnat ke klasickému demoličnímu Flat Out a závodní akci Colin McRae. Hry se už brzy dočkáme, datum vydání je zatím stanoveno na 25. května 2012 a zahrajeme si ji na všech hlavních platformách.
Jaký je tvůj názor na ACTA? No, tak jak se to vezme, no, jako nic extra. Nepřijde mi to jako nějak zrovna dvakrát inteligentní nápad. Teď na vás čeká jedna možná nejambicioznější hra tohohle roku. Tak je docela diskutovaná, protože jestli jste hráli předchozí verze, tak se teďka možná trošku podívíte. Já jsem se docela divil. Možná, že spousta lidí od téhle hry očekává nějaký ty evropský lokace, kde můžou skákat hodně po barácích. A Amerika je doslova šokovala tím, co tam bude novýho a co tam nebude. Když přišla se svojí Amerikou. Přesně tak, takže se jdem na to kouknout. Ubisoft se letos chystá nastavit laťku co nejvýš, to jen jde, a proto přichází s plnohodnotným pokračováním série Assassin's Creed. Třetí díl nás zavede do zcela jiného kouta, a to přímo do samotné Ameriky. V období, kdy se bude děj nového Assassin's Creed odehrávat, zuří válka za nezávislost a vy se dostáváte do kůže Connora, rodilého Indiána. Ten se do sporu mezi asasíny a templáři a také do samotné války proti Anglii dostane zcela náhodou. Mezi hlavními postavami můžeme nalézt i samotného Benjamina Franklina nebo George Washingtona, kterého jsme měli možnost vidět i v samotném traileru. Třetinu času strávíte v otevřené divočině a těšit se můžete i na flashbacky do Connorova dětství. Ubisoft se netají, že třetí díl má být nejambicioznějším dílem celé série a o tom svědčí i počet lidí pracujících v montrealském studiu, který činí přes 600. A k tomu se však musí připočíst i dalších 6 studií po celém světě. Assassin's Creed 3 vychází 31. října na všechny hlavní platformy, a to i na Nintendo Wii U. Unreal Engine 4 má dosahovat daleko vyšších kvalit, než ukázalo Samaritan demo. Doslova tvůrci tohoto engineu řekli, že v současné době je Samaritan sračka oproti aktuálnímu stavu vývoje. Vyšlo české Silent Hill Downpour, a to pouze pro konzole Xbox 360 a PS3. PC port se zatím nechystá. Battlefield 3 se dočká do konce roku ještě 3 DLC balíků. Ten první s názvem Close Quarter vyjde v červnu a nabídnout má 4 mapy s menší velikostí zaměřených na boj na blízko. Ničitelné prostředí má opět dosahovat extrémní kvality jako v Back to Carcano. Sniper Elite 2 je hra stylizovaná do druhé světové války. Ty v poslední době zaznamenaly docela velký boom a mezi hráči jsou opět oblíbené. Ale zpátky k Sniper Elite. Jak už název napovídá, jedná se o sniperskou akci. Měli bychom se setkat ještě s lepší umělou inteligencí než u předchozího dílu. Soupeři se budou efektivněji krýt a reagovat na zvuky. No a pokud se nebudete krýt vy, tak vaše působení ve hře nebude mít dlouhého trvání. Do hry se také vrátí oblíbený killcam, ve kterém hezky zblízka uvidíte vaše střelecké dovednosti. Sniper Elite 2 by měl vyjít 4. května a vyjde pro všechny hlavní platformy. Tak, jaký je tvůj názor na ACTA? Na ACTA? Jo, takhle. To, že v podstatě netuším, o co jde. V podstatě vím, že by ti mohli kontrolovat notebook na letišti a takovýhle věci, ale netuším, o co jde celkově. Ještě jsem se o to nezajímal. Co si myslíte o zákonech ACTA? Dubgame si myslí tohle. Taky jste rádi, že už končíme? Já teda jo. My jo. Ne, já si srandu. Tady na Petříně je celkem zima. Docela jo, dost. Příště bude zase studio snad. Jo, doufáme. Protože tady od těch mikrofonů hrozně, víte, bílá ruka úplně. Vy sám pan kameraman může potvrdit, že jo? No, řekni nám to. Jasně. Víte, tak je mu zima, takže my končíme, loučíme se s váma a ještě si pustíme retro okýnko. A na co bude retro okénko? To jsem nedělal vůbec. Co bude retro okénko? Na takovou ne úplně retro hru. Sice je to jako hodně dobrá hra, hodně kvalitní, hodně česká. Já myslím, že pro někoho už to taky bude retro hra. Pro někoho taky to bude hra. Retro hra. Já jsem to hrál jako malej, když jsem byl ještě ve škole, tak... Zanechal to na tobě známky, to vidět. Tak se jdem na to radši kouknout. Tak ahoj, u příštího dílu.
A taky nezapomeňte navštívit naše facebookové stránky Dubgame TV, naše internetové stránky www.dubgame.forfun.cz, nebo nám napište na náš Google Plus, ten máme taky, a nebo napište na náš mail dubgame@stream.cz. Takže už vážně čau. A nakonec jsme si pro vás připravili ne úplně retro hru, i když pro někoho už retro bude. Ti bystřejší z vás už určitě tuší, že se jedná o českou hru jménem Vietcong. Pokud jste tuto hru nehráli, o hodně jste přišli. Vietcong, stejně jako Mafie, obsahuje český dubbing, který je nabitý úžasnými hláškami. Děj je také dokonalý. Přijíždíte na bitevní pole do výcvikového tábora ve Vietnamu na pozici velitele. Spolu se svojí jednotkou plníte nejrůznější úkoly. Prozkoumat, vyzvednout a vyčistit. Dokonce se setkáte s misí, ve které budete muset sám projít uzoučkým tunelem, který je plný Vietnamců. Hra také obsahuje multiplayer, u kterého můžete strávit hodiny a hodiny hraní. V něm můžete hrát za několik povolání, od vojáka až po radistu. Stejně jako u většiny multiplayerů, i zde je mnoho módů hraní. A věděli jste, že je ve Vietcongu spoustu easter eggů? Pomocí různých triků se můžete dostat ke granátometu, potkat se zombíkem nebo nasednout do jeepu. Kdybychom měli tuto hru shrnout, jedná se o výborné české dílko. Blah, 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 blah